Ne. Tak se mi to líbí, Pučo. Už jste to pochopili. Ne, já mám nejedený břicho, neblázni. Co máš? Nejedený břicho. Ty jsi dokázala se vzdát toho medailonku. Jakýho medailonku? Na krku. Za jídlo? Jak za jídlo? Tak co si dávala za jídlo? Nic, tohle je za cigára. To se nevzdám. Ale něco za to jídlo máš dávat, ne? Ne. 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 Něco, že jo? Ne. Jako jídlo mě vůbec neštve. Já vím, že přijdu domů a ty kila půjdou hned dolů. Já jsem to říkal dneska, že se bude hrát na ty panákysky. V neděli. Hned po pátku v neděli. Už to máš poprskaný. Mám, no. Přítelé, jste se normálně rozestaví na zem. Pro. Tam máš to čip. A kde je ten, ta ručička? Tam máš normálně úkoly. Tam je vevnitř. Na šaškování s těma kročkama. Tomáš to má na ruce. Tomáš to má. Tam máš něco, že to máš držet a to. Mám vodu. Aha. Tak se to říkám, že tím. Jo. To je ta ručička. No hele, jste tady aspoň povětšinou všichni. Mám vodu vašich. Na zelených a modrých se pije pivo, panák pivo. Na červených a žlutých se pije panák tvrdý. Ale musíme si říct, jestli točíme vnitřní nebo vnější kruh, že jo? No. Že to ukazuje do dvou barev. Já tvrdý nedám, já prostě, já se pobliju, já nechci. Já nebudu pít žádný alkohol, je to oproti mému morálnímu přesvědčení. Já prostě nemám vůbec. To je kvůli těm úkolům. To je jednotlivců, my hrajeme tady to, jo. To skupinový. To je zase jiná hra. Ne, to ti ukazuje, jakou část těla tam dáváš. A co dáváš? A tak tady ti to ukazuje. To jsou dvě různé hry, Niky. Tam to máš držet mezi au, kolenama. To mě nejsou. Čtyři teda. Jsou dva lidi, tady tenhle ten... Ne, ty vždycky točíš pravá noha, levá ruka. Aha. To ne, ty myslíš ten Twister, jak byl tam ten s tím koberem. To je na, takhle na políčko, že jo? Protože s tím se dá hrát i ten políčkový, když se rozestaví kruhy. Určitě. Ty myslíš ten... No jasně, když dáš kruhy na zem, tak hraješ tohle. A tohle to jsou nějaké speciální úkoly. Já bych dala ty dotyky. Musíme dát tohle, protože to je tady v tom tak vysvětlený. No já to nebudu hrát vole na zádama. Jako. To nevypiju. Já nedám. Já se ji nebudu dělat. No hele, bohužel je to tady v pravidlech a máme to hrát. A píše se tady, že ten, co točí, to je jeden člověk, který nehraje, tak pokaždý, když padne zelená nebo modrá, tak si musí dát panáka pivo. Já nebudu pít vůbec, jako to sorry. Je to oproti mému morálnímu přesvědčení. V pravidlech chvíli se píše, že co je úkol proti morálnímu přesvědčení, tak se nemusí dělat. Já ho dělat nebudu tady chlastit. Já to budu hrát, ale nemůžu fakt pít, jako já nepiju vůbec. Já prostě ne, já to nedám. Normálně to nejde hrát bez toho. Niky. Jde, ale nám řekl, že máme hrát podle těhle pravidel. Já tomu rozumím, ale prostě já nepiju vůbec. Já jsem měla tamhle ve výřivce pět skleníček šáně a bylo mi za druhý. Já si to přečtu, já jsem byla líná, ale pojď po mně ten papír. Ne, to my tomu rozumíme, to. Ale je to s chlastem. Já vím. Čau. Já chlastat nebudu. A už začneme. Kdo ještě nebude chlastat? Ty budeš? Já nebudu. A nikdy by čert na koze jezdil. Já si to rád zahraju, jako, ale fakt já nemůžu pít, jo. Že já to nedám. Budeme hrát s tímhle, protože... musíme hrát to na té zemi, protože tam někdy spadneš, že si všichni dávají panáka. No. Což tady s tím spadnutí nejde, že jo? Jako možná být jiný den, ale bylo zlé jak prase. Dneska už jsme pili, no. Kde to ne? Tam a to nejde bez alkoholu hrát? Ještě spadne kroužek, tam já nevím, si všichni držet. Jakoby nějakým způsobem. Já tady tenhle neznám, já znám ten jiný. Tam ty tečka, nevím na co jsou. Tam už máš pět verzí napsaných. A tam to máš mezi nohama, různě, mezi kolenama. Tím, který vydrží nejdále, vyhrává. No. Ty vole, to je mazec. Ale to bychom mohli. Hra pro děti.
Znáš ty kolečko vůbec nepotřebujeme, když tam pěde. A my tady na to nic pekulujeme 4 hodiny. Já nevím. Ne, už jsem si to přečetla. Takže chcete hrát spíš tady to v těch týmech, kdy kroužky dáváte různě po těle a musíte tak držet? A nebo tohle to klasika na zemi do kroužku? To mě přijde jednodušší. Tohle máme hrát tohle na vodu, tak asi spíš tuto ne. Tohle no. A ten stůl asi dáme na boku. No, ale ručička byla tady na tom, no. Tak já nevím. A ty panáky budou teda takhle. A vždycky totiž, když se na tom políčku ten panák vypije, tak už se další nepije, když to na něj padne. Chápete? Nemůžu být točič bez alkoholu. Raz, dva, ne. Tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Vyšlo mi to dobře? Co? Jo, osm, osm. Tak já přinesu osm panáku piva, osm panáku. Se mnou každý pohraje, kde je ta krabice s tím alkoholem? Tady zatím. Kde je? Tady. Tak vezmu ty kališky zvenku. No, ještě že nejmenší. 16. Ne, vlastně ne, protože pije i ten, co točí. Tak aspoň 20. Hele, ty si vymysleli nám hru, tak buďte trošku to. Jo, nějaký kreativní jako, aspoň trošku, no, já nevím. Ne, že bych se chtěl upít. No. Budeme tam mít brzdy. Máme nějaký panáky? Právě, že asi nic moc. Hele, máme vysí. Co máš chystat? Počkej, co chystáš? Je tohle panák? Ty v tequila, ty. Nachystáme nějaký zelenou. Brzdy, jo, zelenou. To dáme jako tvrdé, jo? No počkej, a jako panák, jako to... On si nese skleničky. Fakt na to? Jo, tak co bereme tam? Je tady nůž nějaký velký? Hele, co, kdybychom nešpinili skleničky, ale dávali na to papírky a vždycky, když se ten panák vypije, tak papírek dáme pryč, ano, já si napijeme ze sklenice. Jo. Prostě si napijeme z té flašky, jak kdo chce. Honzi, jdu nenastavaj, já to vysájím. Okej. Bude lepší. Do no, chvilku si to zahraju, jak to hraje. No a tak mám ty flašky vzít tam? Ano. Asi stůl stejně musíme dát bukem. Chceš točič? A vždycky, když se jedno to zatočí... Tak já ho přisunu blíž. Počkej, a ten stůl nechám jde. Já ho přisunu blíž. Jo, tady ho necháme hodně. Jasný. A přines skleničky nějaký, třeba jenom 5-6 skleniček stačí. Na co skleničky? No protože to musíš ničeho dát, ne? Stačí ti takhle rozestupy nebo větší? Každý mu jednu skleničku, ne? Ne. Nebo větší? Ještě rozestupy. Možná trošku vynáší. A dělí, či se vám dá dělí. Každý mu jednu, tak mě podej nějakou. Mají ratové. Zde ní máš report nějaký jiný. No, tady máš černý. Tak já musím, on nedrží, on vypadává. Jak je slepenej. Co koukáš, že to, já jsem myslel, že to, co to děláme. Hej, chlapeček. Vadí to, že to je mimo koberec? Já jsem Denda. No, to já jsem Denda skvalit. Tady by se to ještě vešlo. Ne, spíš posun ty žlutý, ať jsou tam větší rozestupy. Dobře. Ať je větší sranda. Jo, to se dá. Ne. Tak. Ještě jednou pro všechny. Kromče, už jdeš? Tohle moje. A Tom, Honzík je kde? A Sabina. Já si vezmu ponožky. No. Pápa, dohrajeme. Tři, dva, jedna, hrajeme. Vybereš tu energii? Já nevím. Hmm. Protože když vidím tuhle tu sestavu toho auta... To bude tím věkem asi, víš? Já jsem myslím mladý kuře. Až jsme nepřinesli to jablíčko. Strašně mladý kuže. Ty máš párek s termixem. Párek s termixem taky. Fuj. Ježiš. Ta si zaváděl bubový medvídky do slaniny. Ne. Ne. Kde jsou medvíci? Ludka si zavalila gumový medvídky do slaniny.
Fakt, ale nikdo neposlouchá. Posloucháme tě, vnímáme tě. Zajímavé věci, mě zajímá. Cože se zabalila? Gumový medvídky do slaniny. Asi jedla to. Hele, to je to dobrý komba. Hele, asi nebudeme moc hráček i najednou. No nevadí, já se budu dívat klidně. Proč ne? Tak uděláme dvě skupiny. Ok. A já budu točit. Já jsem ve obou. Tak, Eva točí, protože nepije. A to znamená, že nemusí pít ani když padne a bolí tě záda. Takže můžu vysvětlovat. Eva točí a vždycky, když padne třeba pravá ruka na modrou, tak samozřejmě každý vždycky stojí v rohu, dá pravou ruku na modrou, s tím, že Eva odendá lísteček a na pravý se pije pivo. Takže Eva nalije pivo, jako panák jenom. Na modrý. Modrá a zelená je pivo a žlutá a červená je pivo. Jo, takže si můžete z tvrdýho vybrat zelenou, jablíčko, whisky, anebo tequilu. Ty kokos, dobře. Hezká práce. Jo, já už to vidím, už mě naskakujeme. Takže si vybírejte tvrdý. A vždycky, když se lísteček odendá, tak to znamená, že když to se odendám a pak to padne, tak už nepiju. Dneska bude to pijala. Hrajem raz, dva, tři, čtyři. No tak hraje pět lidí a pět lidí. Já bych to udělal tak, že si každý tisne z té pašky, kolik chce. To je úplně jedno. To je jedno. Na kolik se cítí. Tam bylo to, že budeme nějak přilizat, ne? No jasně, jasně. No, to bude to sranda, ale to hrozně daleko. No to je o to větší sranda. No to bude mega sranda. No že budeme pohledat. A ještě s tebou. Co ti dobře, přeje? Tak... Láďo, Vladko, vyberte si týmy. Na ale no, čekaj, na co týmy jako? No to je na nic, co na akorát hraješ s lidma, se kterýma se líp propleteš. Aby to bylo 5-5. Vyber si někoho. Já? Láďa, ne? Já? Nebo Láďa, jo. Tak někoho, kdo umí chlastat, no. Tak. Kýble a hadry. Tak Romču, já chci Romču. Já si beru Pavlínu. Někdo umí chlastat, já nevím. Láďo, bereš? Denču. Mála, ale supí. Vlado, vybíráš si dalšího. My budeme tým, který nebude chlastat. Láďo. Já? Koho jsi vzal, Vlado? Lucku. Mě. Tak Sabinu. Tak já, ty malý ty panáky s papírem pod něj. Honza nebo Tomáš. Tak máte Tomáše, jo? Ty nehraješ něký nebo co? Já jsem s Vladem. Jo? No. Tak když jenom s Vladem. Já jsem u tebe, no, tak vybírej ještě. Byl s Vladem, jste takhle s Tomášem spolu. A co Honza Evča? Tam. Luce je u nás s Vladem. Honza Evča. Jsme všichni rozdělený. Honza Evča. Já jsem s Vladem. Honza je u mě. Jo. A Evča ne, Evča točí. Já jsem vytočil. Evča má záda v prčicích a nepije. To nás točí všechny, okay. No. Takže ještě já Tomáš. To nás točí všechny, tak, ano. Jo? Takže kdo má první střílejte si. Láďo, pojď si sem střínout s Vladem, kdo začíná. Láďo. Kamenušky, papír, teď, jo? Ne, tak já se to říkám před Láďou radši. Tak Láďo, jdělej. Jo, počkej. No tak, raz, dva, tři, kroutit jako šišel. Jdete první? Jdeme první, no. Takže točím. Tak si stoupně, počkejte, každý si stoupne na roh a ten pátý bude tady uprostřed. Ne, no, dobrý. Co máme dělat? Vždycky ti řekne instrukce, jo? Hraješ s téma? Pojď. Hele, já zatím budu nalévat. Uprostřed, běž do prostřed. Běž do prostřed. Ne, tady je prostředek. A radši si sumný voci. My si musíme pamatovat, kde stál, jako jo? Pak se to střídá, nebo co? Ne, ono ti řekne a vy se musíte proplejtat. Jo, a kdokoliv z vás spadne, tak si dáváte panáka všichni. No tak to já spadnu. Takže vy hrajete jako tým, abyste opravdu nespadli, jo? A pak jako dohrajeme a zase půjde další pětka, jo? No jasně. Jo. Čeká, takže zelená... Já vám budu nalejvat. Levá noha na zelenou. Tak to ještě nenalejme, dokud si to nevytočí. Jako všichni, nebo... Láďa. Levá noha na zelenou. Já na zelenou, jo. Láďu, prosím, to si rovnou dej. Všechno? No jasně, to je pana. Já nechci pivo, jo, já chci rovnou půjdu. Dneska tady bude v Alejch na Blito F. Proto já nechci pivo, chci rovnou. Bohužel, ale tam pivo i panáky, ne, to schválně nemixované. Protože je na zelené. Každý máte vlastní skleničku. Láďa. Už to bude po Blitech Alejch. Ale nebojte se, každému budu dávat jeho vlastní skleničku. Kdo má číslo dvě, kdo je dvojka? Já jsem barský dvojka. Jsi dvojka. Nemůže si každý prostě cucnout z té pašky podle svýho uvážení? Ne, je to nechutný. Proč ty stojíš tam? Protože tady mám stát. No. Pravá ruka modrá, takže taky pivo. Ruka nebo noha? A kdo? Pravá ruka modrá, pivo. Zdenka. Pravou ruku na modrou.
A prostě to vypila, když tam nedala pravou ruku na modrou. Musíš tam dát ne, ale začínej trochu zdeně, musíš stát v rohu a dát tam jenom ruku. Jo. Láďo, ty taky měj tu druhou nohu v rohu. Ty jsi trojka, Sabi? Já no, asi jo. No tak jsi trojka. Já se těším. Jablíčko, pravá zelená, ruka tequila nebo whisky. Pravá ruka na žlutou, jo? Ale počkej, nejdřív si dáš Sabčo, co si dáš? Tvrdej, no. Ne, tvrdej. Musíš tvrdej. Tequila nebo whisky. Tvrdej, no. Zelenou, jo? Já bych to málo, nech jinak se všichni zblijou, jak tam jenom. Mě to nejde rozdělat. Počkej to. A dejte mi hlavně něco na zapití, jo? Hale, máme tady, žusy. Ale nedávaj velký panáky, dej jenom taky cvrdáčky, no, no takhle. Řekne každému, chlast se má vypít dvě recí. Tvoje opice, já jsem nalačnou. Jsme Sabči? No to jsem jít. Tak pojďme. Romana, jo? Uchálovat. Tvrdej. Zelená noha na žluté. Co chceš, Romčo? Já chci taky. Dej mi zelenou. Já budu taky asi cmrdat zelenou. Nechci taky zelenou. Nějaké nealko mi nalíte hodně vody. Hele, a co je principem Tomas, rovnou toč Tomase. Co je principem ty hry? Vyspadnou, co si tak propletete za chvilku. To se za chvilku tak propletete, že ani nevíš. Takže, Tomas. Levá noha na červenou. Zelenou. Vy nám vypijete celou tu zelenou do pečí. Levou na červenou. Ty vole, to se roztrhnu. No, musíš. To se roztrhneš. A rovnou toč, tedy Láďo. Ty vole, tak to nedá. Láďo. A nemůžu jít rovnou tam? Já? Ne, ty musíš zůstat na východzim. Ty vole, to no, tak podívej, ale. No, je to, ne? A tam je ta hra. Ruka na zelenou a zelená. Takže pivo. Pravá ruka? Na zelenou, pravou na zelenou. Tak ahoj. A kdy to končí? No, a všichni budou mít všechno. To mě baví. Jo, všichni budou mít položený všechny končí. Takže konec. A jde další banda, jo? Jo. No, Láďa má, jo, dvojka. Dvojka jedu. Dvojka jede. On se to potom vlastně dá hrát i to, že se vlastně pokračuje a propítá se jeden přes druhý. Pravá ruka na zelenou. Já mám pravou na modré, takže přehodím. Točím, ne. Já to nedám. No, jak jo, přehodím. Přehodím. Co tam mám? Zelenou. Pivo. Pivo. Jedu. Trojka, kdo je trojka? Sami. Já. Pravá noha sobě, na červenou. Wow, ale zůstává to. Tam to musíš nechat, ale. Tam to musíš držet. Musíš to tam držet, no jasně. Ona měla ale předtím pravou, ne? Nebo ne, prosím vás. Znáte všichni hru Twistem nebo ne? Já jo. Takhle mám. Tam, co položím, na to zůstává, pokud to není ta končetina. Ona se musí napít, takže když se samozřejmě bude pít, tak... A jestli se vám to stane ještě jednou, tak pije celý tým panáka. Jestli no? Se někdo zvedne, jako na napití. Nesmí se zvednout. Nesmí se zvednout, ale jasně, nesmí spadnout. Takže, jedu dál, čtyřka, čtvrtka, Romana, Romano. Co se děje, když to padne na políčko, který je prázdný? Tak se, se nepije. Tak se nepije. Levá noha na modro, Romy. A to mám pivo, jo? Máš pivo. Levá noha. Levá noha na modro. Levá noha na modrou, Romčo. Dávám, ne. A můžu se opírat, kdyby levou, takhle třeba? Můžete. O mě určitě ne, Tomáš. No se tam může, no. Levou nohu na modrou. No, tak ale všichni si dáváte panáka, protože Sabča se pustila. Takže co, kdo chcete za panáka? Zelenou. Dávám vám všem zelenou. Já si mám lehnou. Ty musíš lehnout. Tady mít nohu, tady mít ruku, tak se lehni. Zdeně zelená. Ona si nemůže lehnout? Může se lehnout. Slehni? Nemůže si lehnout. Nemůže. Sabča zelená. Je dobré. Aha. Jo, no. Já se na ní neudržím, prosím. Tomasi, tak ne, sorry, tohle je tvoje, to bolí, tak tady to si dej. No, ona nemůže. Takže, na, Romano, Láďa, Tomas. A jinak máme dělat žádný pohyb. Počkej, piju ještě. Jinak žádný pohyb. Ještě pijem tady. Já říkám, jak si Ježíš, mě bude zlepa nebo no, Zdeničko, půjdej. Vodu, nejlépe vodu. Co ty tu piješ? Chce právě někdo vodu? Co ti to zajímá? Vodu a trochu ledu. Třeba se šťávu. Tady vzdy. Můžeme pak všichni na diskotéku, aspoň jako... Nemůže jít na vodu, no. To je za ženskýma. Tak já pojďte mu nalejvá. Ty, já potřebuji odčívat nechty na noze. Dobře, tak tady to kolo zahrajeme takhle a pak zkusíme tu druhou verzi, protože jste fakt hrozný.
Počítám to. Já nevím, co pomůže. Ten žus na stole. Jsme hrobky. Či bylo tohle? My tady chlastáme muzeu. Jo. Tohle ten žus tady musím. Tady vypadáš na pavulu za to. Jsem našel. Tak pokračujeme. Už tam nemáte moc panáků, už tam máte jenom 7 panáků, pak už tady nebude. A jednu zelenou. Tak to je rychle. Já jdu pryč. Plišta. Ještě jednou. Tak to pije Eva. No jasně. Jo. Kdo teď konc jde? Levá ruka na žlutou Tomas. A panáka si neber tvrdýho. Zelený. Ty bláho. Levá ruka. Já mám mokrý prst. Prosím. Při mém štěstí budu mít samý tvrdý. To je rychlovka. Takže jedeme dál. Láňa. Tu nohu už tady nemusím. Já. Můžeme vyměnit. Levou ruku na žlutou musíš dát. Já. Si můžeme hrát zase ty parátka. Tak ty budeš pít jenom pivo a on říká jenom tvrdý. A že budeme našli. Zdenička nebo Láďa? Levá, Láďa, levá noha na zelenou. A nepiješ, Láďa? Levá noha na zelenou. To nezvládne. Nějakýho to. Dívej. Ty krása. Všichni budete pít panáka. No. Láďa musí pít, protože už tady je vybraný. Dvojka, Zdenka. Všichni pojď. Já takhle nevydržím dlouho. Já taky ne. Lichta. Tak já spadnu, jo? Pravá ruka Nikol, na zelenou, Zdeni. Nikolko, to mám. Ti říkám, nebo uvidíš. To ona ji nemá tam, ne, Zdeni, musíš jí dát sem. Ona má furt to samé. Tam, anebo tady? Ne, tam je Láďa. Musíš na druhou stranu. Počkej, já to, ne, to musíš sem. A ne, to jenom hra. To nedosáhnu, no. Nikita, daleko. Samozřejmě. Tak tady jedině. Tady tam je ale Láďa. To nemůže na to samou. Co v tu chvíli má dělat? Já, to může jít na tu samou. Jel po sezdovce, vole, já tady nechytám, se držím na jednou stejně. Jo, možná všech 10. Co si dáte zelenou? Ne, ona ne, ta už nebyla. Tam už není papírek. Já vím, jenom, že ona nemá kam dát ruku. Já padám. Ona tu ruku tamhle nedá. Já si držím na stehnu, chápeš, jak mě to bolí. Co v tu chvíli? Se pije. To už se končí. Niky. Se pije. Tu chvíli ta hra končí, ne? Ne. Jako tak tohle, jako se učím, tohle, ale, tohle, ale, tohle, ale, tohle, ale, tohle, tohle, ale, tohle, jo, to se mě nechtěl, automaticky každý se mě ptá. A co tam se já budu mrtvej. Co mám dělat, jako? Sabi, Romčo, já budu mrtvej. Co to je, za co to je? Za to, že Zdenka neměla kam dát pivo. Pýta si, ty vole. A honem, točte nebo kloužu. Dělejte, kloužu. Točte. Točím. Sabča. Ty vole, zazne já. Pravá noha na červenou. Pravá noha na červenou. Romana měla jít. Já jsem měla. Ne, trojka je Sabča. Trojka je Sabča, Romana je čtyřka. Zdení, pojď mi tvojí skončí. Máš nohu na červený levou. To to vyřešilo. Jedu dál. Počím. Romano. No, honem. Jsi napřímo. No, honem, no já. Nej se rychle nevykaká. Pravá ruka na žlutou, bez pití. Za sebe, myslím. Hele, kdybyste se přidali vy k nám, tak by to bylo o to zajímavější. Dáš most? Já si myslím, že už se nezapadí. Konec zabil! Konec a všichni si dejte ještě panáka za to spadnu. Ne. Ne. Čeho chcete? Romano, já ti stříšám. Ne, mám jim zpět. Asi, ježišmarja, tak jako, když mě nemám dělou ruku dát, tak jako co, no. Romana zase. Který je moje? Já si vyčím na vyčůra. Tak zelenou, no. Já jsem chtěl něco jiného, taky. Asi dej něco jiného. Jo? Prosím vás, umejte nám skleničky. Jo. Nebo na to prte mě tady. Ne, já jim umejte. Ne, já to nechci. Ne, hele, jako je to blbost, aby prostě to, aby tady... Si to umejte. Páně, ty ale baláka, ne, tak tyhle smrdnutí, ty jo. Ne, smrdnuši, to je, když se tady bude nablitovat, budeš to tady mejt. Pak zkusíme tu druhou variantu, tady s tím držením, to možná bude pro víc lidí. A až bude druhý kolo, tak začnu moderovat. Tady jenom vypadá. Jo, já to zkusím. Zítra budu zvracet. Už budeš zvracet, tady musíte. Já si počkám, až budeš opět, jak budeš musil. Šampaně. Já počkám, až budeš opět, pak tě znasilním, Honzina. Na to už se tady chystá víc to. Jo, tak já už jsem měsíc za něco bez sexu, ne? Mě bolí břiško. Sex. Dáme to lidi. Sex on the beach. No to hrávali, kůr. Nemluv, co pot? Jak ona se těší. A dvě pájí. Počkej, to máš. Já se těšíš. Počkej, já odčuvuju. Proč? Levá nové špatný, že levou musím šetřit.
Nerd no. Doprostřed. Co tady padne, tak to bude. No, než si jdete do hlubu, tak jdu na terasu. Já nepadnu. Za vlast. Že to není možné. Nevyhrožuj. Víš, že pes, který štěká, nekouše. Jo, nekoušeme nikdo. No. Ježišmarja, to je hrozné tady. To je fakt hrozné. Já teď můžu sedět, že? No, Láďo, ty parkový králík. Takové blbé hry. Čím víc budu nažraný, tím budu méně opět. No. Mám vyzkoušení. A čím víc budeš vracet. Ty zelený. Už moc není. Máme jablíčko. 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 Zelené. Jabko. Jabko je lehčí. Jabko je hnusný klamo. Jabko je 17, že po jabku zvracíš, protože máš pe zalepený. To je to šťávečka. No tak to je. Vy věříte pro mě? Já ti dám půlku. Tam jsou tři, nebo tak nemohu. Nebo si jdeme ještě. Nebo si šedí celou. Ty vole, tak to já dám. Tady od sebe tak nový. Nakoupeno, tak já už dám. Dva zároveň. Ani nezasloužíme. Fuj, no tak to by bylo, jako kdyby chodil. Možná víc, ale to si nepamatuju. Jo, hele, a máme jako Zdeňka, už taky neměla kam dát ruku, promiň, ale dali jsme jim panáka a hráli dál. Takže když někdo spadne, tak se hraje ještě jednou, dokud někdo nespadne. No. Ať to není tak rychlý, tak protože někdo může spadnout hnedka na začátku. Já to nestačím monitorovat. Tak pojď, Pájo. Pájo, pojď si na ten článek. Já ti dám si... Jseš tady, Pájinko? Začínám. Když jsem neměla ani chuť venku pít dneska, chlapec. Lado jedna, Lado jednička. Lado jedna, Honza dva, Luka tři, Pája čtyři, Niky pět. Jedu. Lejto, ale Láďo. Já si kam gumové medvídky. Levá, no, levá ruka na zelenou. Okay. Levá. Jak to dělej, Bárdo. Ještě nepiju. To pozmotvírám. Ne, dej si dám, dej si dám. Právě. Dívej, ale jedna to mám. Stačí, to stačí. Proč to? Protože já můžu se otočit. Vždycky, když ze středu, tak se otáčíš ude. Dej mi to. Doufám, že jsi mi tam načal. Ne, nejdej se napí a potom to prvná. To jako, co to je tady, půlka sklínky? To je sklínka. To je pěna, Vlado. Já tam měla dětské hrané pěny. Wow. Jedem. Evička tričko. A mým vidlej. Honza. Zelená. Žlutá. Zelená. Dánek, levá. Stopy, levá noha na zelenou. Láďu dávej fakt málo. No, ať to vydrží. To stačí jít, smrdoš. Nemon schválně, ale je hodně. Ne, ale je hodně. Budou tady všichni blejt. Dělej to máš na jeden loh. Ne, no, budu. Podlion, klop to tam. Je to pivo, ty vole. Tak dělejte. Jsi skoro z Plzni a nepiješ pivo. Trojka, jedu. Luca. Co se divím, že... Kandel. Pravá ruka na zelenou. Pivo. Láďo. Nechutná mi pivo. Jaký to z chrstu do obličeje si mi dáš takhle paňáka? Ne, on dává půlku sklínky. To se vám nepomlíte. Láďo dávaj normálně, jo. No. Teď já dávám se poprvé. Pivo. Pravá ruka modrá. Levá. Levá ruka. Levá ruka modrá. Co to je za... Nalej to tam. Dej tam není ani panáka. Jak chceš, levá. Dej si to tam radši kluce. Levá ruka. Yeah.